představujeme vám návleky na prsty Touch druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na tači se dočkali inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu display. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa a v dnešním videjku se podíváme na sedmičkovýho Itala, protože tenhle ten stroj je za mě jeden z, nebo takhle, hrál se mi asi nejpříjemněji z celý té paradoxně sedmička, to jsem opravdu nečekal, čekal jsem, že uh, mě víc osloví ty vyšší týry, ale opak se stal pravdou a právě ty nižší týry mi přijdou jako reálně lepší stroje. Dneska se podíváme na Semovente CC56. Tenhle ten stroj disponuje dvěma dělama. podíváme se dneska na dva replaye. každý ten replay bude s jedním dělem. Ten první replay bude s tím single shot dělem, druhý bude s tím autoreloaderem na tři rány. To single shot dělo není, není vůbec špatný, ačkoliv jsem ve včerejším videu říkal, že na té sedmičce se preferuju pravděpodobně ten zásobník. Ale ani to single shot dělo není špatné. Uh, máte nepletulise 300 uh, 310 alfa, tady to byla smolná rána, nestačil mi od, uh, odměr věže a musel jsem se pohnout pod voskem, protože jsem netrefil. Uh, tady jsem asi, nevím, nadával si, nevím. Uh, tady to dělo 310 alfa, velmi dobrá penetrace, uh, máte hýty, na hýtu uh, máte nějakých 270 mm pene. Zdala si to teďka nepamatuju, ale máte opravdu hodně dobrou pen. No a právě nejste uh, nucený čekat. Na ten reload těch nábojů uh, jako, u tý, uh, jako u toho Tříranýho děla uh, Může třílet single shot Nemusíte to vůbec řešit Je to tím pádem takový víc Nebo dělo mm, Který vyžaduje méně přemýšlení Takhle to řeknu ano Když se podíváme na, na ten matchmaking Tak čtyři uh, se movente v enemy týmu Čtyři se movente v našem týmu uh, Už jsem tady něco obamcoval No a tadyhle právě uvidíte Relativně uh, velkou sílu to single shot dělá. Kdy já tady prostě každých 8,5 sekundy můžu píknout, dát někomu ránu, zajet a díky tomu, že mám velmi slušnou alfu i penetraci, tak s největší pravděpodobností probiju. Takže já tady budu takhle postupně, hezky, pomalinku, polehonku píkebuovat tady ty enemácký SMVčka. Zároveň si kontrolu tady pravou stranu, protože vidím, že tam je MT25, nechce, aby mi najela do boku, jestli má zásobník, tak by mě to celkem bolelo. No a tadyhle je vidět weak spot toho stroje. Ta kopulka, když stojíte proti tomu stroji napravo, ta kopulka nahoře na blížší vzdálenost není vůbec žádný problém trefit na tož probít. Tady tadyhle hnedka druhá rána, a to bylo docela hodně velký low roll, 239 s alfou 310. Není úplně hodně, No ale už mám opět nabito, už mám opět nabito a uh, vyřeším tady to SMVčko. Skoro je teďka 2-2, už teďka mám uh, téměř 2000 damage. Uh, tadyhle uh, SMVčko je asi trošičku nešťastný z toho, že umí mířit. A uh, zatím nevystřelil jsem ani jeden gold tady tu bitvu, jestli se nepletu, takže uh, hold. Skill issue možná. Uh, tady to IS to nebude, nebude mít vůbec dobrý, ale tamhle na redline vzadu se objevilo uh, se objevil Dickermax. Uh, Dickermax má 310 alfu taky, má velmi dobrou pené a v tuhle tu chvíli už jsem od toho Dickra na ránu, takže uh, si musím už dávat docela pozor, by tu ještě Můžeme teoreticky trounout, ale teďka už pravděpodobně ne, mám 3 killy, sekuruju si tady další kill na to SMVčko a uh, poslední tank zbývá právě ten Dickermax, Max. Uh, já si pro něj dojedu, Doufám, doufám, že, doufám, že uh, mě nerolné že ho budu schopnej zabít uh, dřív než on mě, uh, já jsem se teda spotl, dává mi ránu, naštěstí, naštěstí, mi dává low roll, uh, já mu tady dávám uh, dělo, jakože poškozen dělo, kritičák, vygluju věží, ať mě neprobije. a kusne je blinda a ten blind, podívej, vyšel, uh, takže 4 killy. Bylo tam, nebyla to nějak úplně damageově uh, závratná bitva, hned se podíváme kolik tam bylo, i s tím Blinded tam bylo 2800 damage nastříleno, bylo to teda MK a Válečník 750 nabouncováno, uh, taková lehce nadprůměrná bitva uh, s tou sedmičkou. Druhý replay, na který se podíváme, tak už bude dost lepší, jak damageově, tak průběhově a bude to právě s tou třírankou na Naval Frontieru. Uh, a tady to dělo je opravdu... Užíval jsem si hraní tady toho děla. Je to ta tříranka italská, to znamená první náboj nabíte extrémně dlouho, v necelých 22 sekund, ale ty zbylý dva, druhý a třetí nabíjíte kolem 4 a půl sekund. to znamená, že pokud máte nabitý celý klip a střílíte single shot, tak máte reálně DPM, ko případně nejlepší střílet, nebo druhá nejlepší varianta, jak maximalizovat své DPM, -ko, je střílet právě ty dvě a tu třetí si nechávat, to je nová mechanika v úvozovkách, uh, ta rezervní střela. Uh, tady to dělo má 240 alfu, uh, velmi podobnou penetraci. Uh, na tady tom děle teda vozím kalibrovky, takže o to lepší tam budu mít penetraci na heatu. Penetrace absolutně není problém, i když se s tímhle tím strojem dostanete do osmiček, tak uh, díky těm heatům nemáte vůbec problém probíjet uh, většinu tanků, který potkáte. Tak, objevily se tady dvě semoventečka, tamhle vzadu v keři Basoto, já na ně koukám, posílám mu tady hnedka jednu ránu. No a vidíte, že díky tomu krátkému interklipu 3 sekundy, tak už mám v podstatě nabito znovu. Takže tadyhle v tomhle případě do těch SMVček budu střílet single shot. Takže dávám ránu, přebíjí se mi interklip a za 4 sekundy budu mít nabitou ránu a takhle maximalizuju svoje DPM-ko. Ale to byla špatná rána, měl jsem se zamířit buď víc do boku, nebo zamířit kopuly, nebo si prostě a jednoduše nabít golda. Neudělal jsem to a zaplatil jsem za to nepříjemným bouncem. Uh, SMVčko tady teďka dostává bídu, takže já mu tady dávám dvě rány, ale nestřílem tu třetí, on za prvý stejně umřel a za druhý nechci střílet tu třetí. Uh, ta se nabíjí extrémně dlouho, chci si radši tu třetí nechat, obětovat tu třetí ránu a nabít si plnej zásobník. To se mi právě teď povedlo, takže dávám jednu ránu do tady to SMVčka, Dám tady druhou ránu, tady jsem si to už pojistil goldem. No a opět nestřílím třetí ránu, protože matematika říká, že 3x240, což je alfa tady toho stroje, tak je 720, pokud se nepletu. A tím pádem já bych byl schopný na další zásobník zabít tady to full SMBčko. Uh, takže dávám mu jednu ránu, uh, on mě teda dvakrát bouncnu, což bylo pro mě samozřejmě štěstí. A já jsem nestříl celý klip, já jsem mu dal jednu a nabil jsem si. Ať mám plný zásobník a můžu ho teďka na dvě dobít. tohle to bylo, nebo takhle, líp ta situace zahrát nešla. A to je právě to, co je potřeba si uvědomit. Je potřeba si spočítat, za jak dlouho budete schopný vysypat nepřátelský tank, a jestli bude lepší si dobít, jako dobít rány, jako single shot dělo, anebo vyprázdnit celý zásobník. Uh, tak, tady se objevil Churchill, dávám mu jednu ránu, dávám mu druhou ránu. Uh, Toto bylo opět docela nepříjemný uh, low roll. Uh, za 180, to je o 60 méně, to fakt není úplně málo. No, mám dobitou druhou, dávám tomu Churchillovi jednu. Teoreticky jsem si tady mohl uh, dobít, ale já jsem věděl, že tady to se movente vedle mě, tak má nabito. Uh, chtěl jsem tu ránu. No a teďka si nabiju opět celý klip. Bohužel mi tady nestačila Gun Deprese. Naštěstí Lisko tady píklo neúplně šťastně. Skoro je ovšem teďka aktuálně 2v4, vypadá to neúplně vyhraně, ale já mám opět tady celý zásobník, tady to semovente má taky zásobník a neměl by být problém vyřešit minimálně tady tohleto semoventečko s jednorankou. Takže dávám mu jednu, dávám mu druhou a teďka si opět potřebuju nabít ideálně celý zásobník, aby ho zabil na dvě rány a ještě mi zbyla ta třetí. Nenabím extrémně dlouho. Já jsem se teda rozhodl, tohle to byla chyba, já jsem se teda rozhodl mu dát druhou a měl jsem se nabít v celý ten zásobník, zabil bych ho rychleji, maximalizoval bych svoje DPM -ko ještě o něco malinko víc. Naštěstí mi tady vyšla tady ta docela dost šťastná rána, na poslední chvilku jsem zabil to sem ovente přes pás. Už teďka mám 3800 damage a zbývá to lisko, který bude pravděpodobně tady někde za rohem. takže já na něj jedu, mám nabitý celý zásobník a Uh, tady si to můžeme kapánek posunout, protože uh, to lisko tady začalo bíždět mapu, objeví se tady a uh, já za pomocí který kterýho už tady mám připravenýho, nebudu mít problém ho dopnout uh, do věže nebo na vrchní plát, když mi takhle píkne. Takže třetí kill, skoro 4000 damage a uh, zatím moje nejlepší bitva s, uh, s tady tou sedmičkou. Ta tříranka je opravdu super dělíčko. Já všem doporučuji vyzkoušet uh, ten stroj a hrát tu sedmičku opravdu s tou třírankou a naučit se přemýšlet, uh, jak se správně využívá ten auto reloader. Pomůže vám to třeba i z třeba osmičkového prožeta. Uh, u té osmičky úplně ne, protože tam jsou ty reloady už o dost delší a na té osmičce je overall lepší to single shot dělo, což si ukážeme v příštím videu. Uh, byl to teda Mko, byl to opět válečník, 575 naboncováno skoro 4K nastříleno a myslím si, že pěkná bitva 1250 Bisexpo. Uh, Tohoto by bylo teda sedmičkový Semovente, Za mě opravdu asi jeden z nejzábavnějších strojů z té linie pro mě. A můžete mi do komentářů napsat, jak se vám s tímhle tím strojem hraje, jaký dílo na něm preferujete. No a samozřejmě, kdybyste měli nějakou opravdu pěknou bitvu s nějakým z těch nových Italů, tak mi pošlete replay na Discord do Runky Replaye, protože teďka několik následujících hashtag NDRT budu používat právě replay s těma italskými TD ať se s nimi ukážeme co nejvíc gameplay. Takže tak. Uh, to by bylo všechno z tohoto videjka, Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Pokud to budu moc krát rád za palec nahoru, uh, za odběr a nezapomeňte, že dneska večer od 17.00 je první hrací den největšího československého tankového turné Global Blitz, který samozřejmě budu kástit. Budu kástit uh, minimálně tady ten týden, každý hrací den. Takže budu moc rád, když uh, přijdete na stream, uh, zafandíte vašemu oblíbenému týmu, společně si to užijeme. Vidíme se na streamu, vidíme se případně u nějakého dalšího kontentu, v popisu vždy nepotřební odkazy na se taky na můj e-shop a to už je opravdu všechno. Vidíme se u dalšího videjka a zatím ahoj.